Je to tady! Ivoš, přátelé, Ivoš získává od nás 5 kilo. Já bych poprosil pořádnej gejzír, jestli to už jen tleskáte Ivošovi! Obálku, jak se po ní dívá, jako jo? Jak se po ní dívá po té obálce? Ivoši, obálka je tvoje, 5 kilo je moje, super to bylo. Velký potlesk. Tak. A teď už konečně můžu říct to, co jsem chtěl říct před půl hodinou. Čeká nás poslední semifinálové utkání. Říkám to mi, pojď! Velký potlesk. Světla jsou tvoje, kopíruj, kopíruj, kopíruj. A teď pojď, pojď, pojď. Jo, to je ono. Pozor na schody. David Písek. Pavel je na záchodě, bezvadný. Už je tam, připravený. Vyčuranej, Pavel Ščudla, pojď. Světla jsou tvoje. Prkna, co znamenají svět, budou tvoje. Poplácat všechny možný známý i neznámý, jasně nezbytný loupanec. Jak říkáme u nás na rádiu, kis, pojď. Pavel Ščudla, je to tam. Chlapci se připraví, zahájíme rozstřelem a jdeme bojovat. Thank you.
Thank you.
zvednu, ne? Přátelé, to byl lítý souboj, já si myslím, že to zaslouží určitě velký potlesk. Jasná věc. Je to prostě paráda. Jste prostě borci. Další borci nás čekají z řad publika, samozřejmě, to je velmi důležitá záležitost. My máme další 5 kilo pro vás, teda ještě v tuto chvíli nemám to 5 kilo, ale mám, už je vidím. Takže si připravte svoje lístečky. Tentokrát o 5 kilo zabojuje číslo 43. 43, pokud máte 43, pojďte sem za námi na pódium, bez vany. 43 bychom měli a k ní 27. 43 a 27. 43 a 27.